Takže od minulého roku připravujeme projekt, který umožní našim studentům v budoucnu se daleko více orientovat na výživu. A náš Ústav hygieny a preventivní medicíny od svého založení se to tématu výživy věnoval. Získali jsme prostředky, abychom vybudovali tady novou kuchyni a v této kuchyni chceme předvádět medikům na vlastní kůži, doslova tak se ten projekt jmenuje, aby si vyzkoušeli různé druhy diet a aby si také naučili, jak má vypadat zdravá výživa. Tak v této vyšetřovně probíhá vyšetřování tělesného složení. Máme několika frekvenční bioimpedanční elektrickou analýzu a vlastně tady mají medici možnost sami na sobě, ale i na pacientech si vyzkoušet zastoupení tělesného tuku, jaké je v tom organismu zastoupení netučné tělesné hmoty a podobně. Takže bych vás ráda chtěla pozvat. Budou tady tři takové velké odpoledne, kdy se můžete zúčastnit i vy, medici. A sice nejen, že pro vás bude vařit velice dobrý kuchař, ale budete mít možnost na vlastní kůži si probrat základy kritického myšlení, co se týče výživy a dalších klamných tvrzení. Dál budete mít možnost si zanalyzovat chemicky některé jídlo, a také budete mít možnost interpretovat data a řízení vlastně klinických pokusů. Takže to všechno pro vás je připraveno.